Ahoj přátelé, vítám vás a zdravím z Hradu Žebříka. Vedle mě veselý Jirka jako vždy. Je to tady hezké, je krásně, zima, jako praze. A tohle je dobře, se může užít i tak, když jsem trochu nadzupaný. Jsem to nějak neodnesl. Stoupáme na místo, kde stával Hrad Žebřík. Jirkovi jsem právě přerušil jeho výklad. A tady budu stoupat do hradu. A samotný hřbet místa hradu. Nádrž v místě hradu nebo studna. Byl to malý šlechtický hrad a je to vidět. Ten hřbet nebyl nějak zvlášť široký a hrad se táhnul spíš dozadu. Co je na něm zajímavé je, že jsou o něm poměrně bohaté zprávy na tak málo významný hrad a na tak malý. Tady je pohled na to předhradí. Samotný konec toho hřbetu hradu. Ale jako kopeček to byl pěkný. Už se blíží další zájemci. Tady jsou vidět obrysy zřejmě sklepů věže, aspoň něco nám tady zůstalo. A tady dole pod náma je ten kostel. Snad ho s boží pomocí opraví. Liška tady našel dvě cibule. A ještě něco. Byl tady nějaký výsadkář nebo podivný buškrafťák nebo přežívatel. Tady dělal to KDčko americký. A nechal tu po sobě pěkný bordel. Tím toto prase zdravím a nejradši bychom mu to stočili a zastrčili tam do těch míst, odkud to všechno vychází. Konec hřbetu hradu. Tady kluci si to už štrádujou k silnici. A já udělám ještě záběr na ten stoupající hřbet hradu. To krásný. Pěkný místo pro malý šlechtický hrad. Jiro, mám pro tebe dárek. Takový šutr. Já jsem dneska dostal už kus dřeva, takový pěkný, s mechem.
ale nedal jsem jinak, že to musím vyhodit. Tady se díváte na celý hřbet toho hradu. A ustupující předhradí je tam tím směrem. Tam se kluci rýpou v místě, kde vyhazovali z hradu odpadky. Tam by mohly být střepy z nádob a podobně. A tady je údolí pod hradem s velikou proláklinou, jak je možno vidět. Jirka Macner tvrdí, že tady ta louže pod hrází rybníka byl středověký haltýř. Jeden augblik na hráz rybníka. Tím se vydáváme dál sem k takové skále, kde se nabaštíme. Krásná skalka. A kluci už se uchylují pomalu. Chystají. Jirka je za stromem, není vidět. Liška už hledá vhodné místo. Já velice rád jezdím s klukama na výlety a jsem jim moc vděčný za tu fajn společnost, jsou to fajn chlapi, je s nima sranda. A člověk se vždycky něco dozví, o něco se vždycky podělíme a hlavně se dobře bavíme, no, to je důležitý. No, myslím, že to podstatné je ten pobyt v přírodě a ti fajn kumpáni. No a samozřejmě ty milé věci, používání vlastních výrobků, nebo jako já mám třeba na zádech teďka ten můj Jäger ruksak, anebo ty krásné nože, no, jako třeba od Sampa, nebo od Čavy, nebo od pana Pixy s Putimi, to. Prostě to k tomu patří. Ten už kolikrát člověk nevyužije, ale patří to k té přírodě, k tomu trampování, k tomu táboření. No, takže tak. Takže si půjdeme dát něco dobrýho. Sečti. Ne, tak si přečteme David 16. Nebe. David tě bude poslouchat. Tak čti. Mám sebe, mám tebe. Mám kávu v džezvě i nebe. A na tom nebi ďábli v mracích i něžnou píseň, co se vrací. Zpět z nebe, které nestárne, tak jako já. Je dobrý ten David. Kluci si ohřívají teda prehyt. Oho, taky bych si dal, ale přece jenom mám od tchýně řízečky, takže dneska budou řízečky. Teda, Liško, jestli tohle sežereme. Ty, já tu již nebudu. Jak to bude noc? Neodolám a zkusím ještě tyrolský horský salám.
vypadá jak... Nevypadá to dobře. Dík. Ne, ty vole, to je nástroj, to je šestý, vole, to prdele. Dětský tábor. Chceš chleba? Ne, já mám tady tak. Kluci si udělali prejč se zelím. Myslím si, že o zábavu bude postaráno. To mám trošku jinak. Kde jsem kůň? Teď ses posral, viď? Já vím, jak na tebe. Už nebudeš, co? Ne. Vidíš to, říkám, ty vole. Jo, toho bylo půl zvotný, ty vole, řekl, že bylo půl ráno. Tak jestli to jí, tak jí to mohl vzít, ne? Hele, jít na Maruška. Oni mají dneska oslavu, tak si asi nedá. Takže vyhodím. Co, dneska si fajfku nedáš? Nevím, uvidím. A tak jako... Zajdí ti to do toho, jak vidle dopsat, co? Podívej se na to, to je nádherný kresbo. No, to si volízej. Takže diváci ještě, že nevidíte za kameru. Myslíš, že má kozák v té kameře dost dlouhou pásku? Teď bych si ještě přidal. Myslím, je tam pod stromem dost, vole. Čau první, tak nejdřív tebe. Okay. To je strašně tvrdý dřevo. Wood dřevo. Cuk na to seru. Zajíždí to do toho, jak vidle do psa. Ten už je ostrý jako břitva. Teda jsem se s ním vohl. Ahoj. Dneska z výletu s klukama. Dělám takové malé představení. Jedna věc. Určitě jste si všimli. Tady
tady tohoto batohu. Je to vlastně pytel, který jsem si ušil, který je dvoustěnný, má tedy podšívku pevnou z kanafasu, co byl doma, a je z italské stanovky. Je to takový jägerruksáček. Dělal jsem si tady myslivecký knoflík, kapsičku dopředu na drobnosti. Ono to vypadá docela triviálně a taky docela je, ale fakt je, že tenhle batoh se nosí úplně báječně, když je plný a těžký. Taky ho často nosím. Tady mám kupsičku, kupilku, kterou jsem dostal od Radima Sýbra. To jsem tady měl na kafe. No, doplňky jsou na tom kožené. Tady samozřejmě ty držáky taky. Takže je to docela hezký výrobek. Šikovný, praktický. Vevnitř je velká vnitřní kapsa. A velice rád s ním chodím na takové ty výlety. No. Pak tady mám takovou věc, takový naostřený z dvou stran klacek. Neostřil jsem to nožem, který budu teď představovat. Tohleto tady vyráběl Jirka Macner, útonem, podotýkám, jo. A úton je naostřený z výroby, což mě dost překvapilo. Asi tam měli teďka lepšího brusiče. A co chci trochu, tak trochu představit nebo ukázat. Takže tenhle krásný jakutský nůž, který mám novej, domlouval jsem se na něm s Milanem Kalmárem už před lety, už když jsme byli spolu na výletě na Bohnický hřbitov. Je to video, je odtamtud z toho i video, mezi mými videí. Můžete se klidně podívat, jak dlouho to je. Tak jsme tak trochu domlouvali nějakého většího krásného jakuta. Tak jsem si na to přispořil a právě nedávno mi přišel tenhle krásný nožík. Takže klasický Milanovo pouzdro, jak můžete vidět. Já si přijdu trošku blíž. Jirka mě to potom přiblíží, až budu řezat. Jo. Je to nádherný nožík. Nebudeme se s představováním nějak patlat. Zrovna ho ukážu. Je to takováto krásně vyvedená čepel. Materiál dám do popisku, už si to nepamatuju. Krásně naleštěnej. Nádherný nůž. S jeho logem. Jak jinak. Jak všichni určitě tušíte, nůž je samozřejmě také ostrý. A to si taky hned ukážeme. Určitě to bude všechny zajímat, jak ten krize, když všichni víme, Jirka může ještě trošku přiblížit. On tady dělá všechno pro to, aby se nesmál. Je to veselý chlapík. Je to jedno, že je to pravácký nůž. Já to prostě bafnu do levé ruky a řežu. Jo? Tak. Se snažit, aby tam nesvítilo to slunko. Ono takhle vysoko se mi blbě řeže docela.
ale jak je možno vidět nebo nevidět, nůž, protože samozřejmě fantasticky. Já si ještě trošku popojdu. Je nějaký buková větička vyřešená. Jo. Tady v tomto případě mi suk nevadí. Normálně ho takhle useknu. Není to jako u zavíráku, kdy se mi nechce rozvyklávat čep. Jo, je hezky vidět, jak jsem uříznul ten suk. No. Tady byl ještě jeden souček. A nůž ani ze suky nemá sebe menší problém. Milan není velký přítel přehnaného onanování s broušením, ale nebo sám říká, že někdy se trošku tomu směje, jak z toho lidi dělají super vědu. Jeho nůž, jak vidíte, je opravdu kvalitně nabroušený. Trochu zaberu. Prostě zábava řezat s takovým nožem, to je jasné. Myslím si, že se za mě určitě vyplatí. Vyplatí se si trochu přišetřit a koupit si něco takhle famózního a krásného. A taky užitného. Ten nůž je sice krásný, překrásný, mohl by být ve vitríně, ale proč, když může jít do lesa? Tak. Jo. Takže takhle. Špičku uřízneme. Takže krásný nožejk. Milana Sampa. No a prozatím se s váma rozloučím a uživíte přírody, jara, i když je zima, strašná dneska. A uživíte si hezkých nožů a vůbec všeho. Život může být někdy překvapivý a někdy dokonce i krátký. Buďme rádi, že si můžeme užívat všelijaké krásné věci a zpěv ptáků. Tak ahoj. Ještě záběr na extrovní lumpárnu a darebáctví. Nechat tady takovou obrovskou hromadu pletiva. Do toho, když se zamotá zvíře, tak má vystaráno. Jim teda gratuluju.
Lambo, Lambo.